Takže čau, já vás dneska vítám u dalšího dílu Rastu. Kaborda teďka vydrží 8 hodin a je potřeba ještě natěžit další materiál nějaký. Pak jsem si všimnul, že mám nový sousedy tady, takže když takhle tady vyběhnu ven, tak tamhle mají baseku, jinak tady jsem udělal druhý takhle free. A tady prostě jsem dal nějaké věci a koukám, že tady nějaké věci chybějí. Vůbec už si nepamatuju, co tady bylo. Co jsem tady vyhodil, ale prostě někdo si to vzal, jo. Tak někomu to třeba pomohlo. Teďka se půjdu podívat tady na tady tu baseku. Já už jsem tady u ní byl před chvílí, jenom jsem ji jenom tak oběh a nějak jsem to nějak úplně neskoumal. Ale jako ta baseka je taková celá divná, jo, protože tady má tak jakoby železo, tady má pak kamenný základ, to jako nějak nechápu. A tamhle má normálně dřevěný zdi, jo, tamhle nahoře. Že tady má prostě železný základ, jo, a tady nahoře má kamennou zeď, jo, nad tím, takže to nějak nechápu. Proč to tak je? Jo, teďka jsem si všimnul, že on tady má jakoby základ až tady nahoru. A tady mu končí takhle níž, jo, jakoby. Takže jestli to není nějaký bunkr nebo něco takového, nevím. Ale zdi má normálně otočený. Správně. Potom tady má tohle. Má tady normálně double doory. Je tady code lock. Takže já si myslím, že tady bude víc jakoby hráčů bydle v téhle bejsce. Že jako normálně solo hráč by si to úplně asi nedal tohle. Potom koukám, že tady něco je takhle nahoře, jako nevím proč. Ale já přemýšlím, že vezmu žebřík normálně a podívám se nahoru, jo. Protože to jsou jakoby tři patra. Jedna, dva, tři tam nahoru. Tamhle už to je dřevěný, tak jestli to třeba náhodou nemá jako otevřený. Takže bych se tam jakoby podíval a něco bych mu odnes nebo zničil prostě, co by se dalo. Nějakým způsobem. A prostě nejlíp jako nějak to raidnout, no, přes ten vršek, jako nemám nic na to raidění úplně, ale možná nějakým způsobem by se něco mohlo dalo získat takhle. Ale budu potřebovat pochodeň, které jsou venku, ale potřebuju teď něco, no, možná baterku. Asi baterku si vezmu, no. Pochodeň mi zatím dohoří, vezmu zatím tři žebříky a zavřu tady dveře a budu se tam podívat. Hlavně pozavírat, radši zasnu tady. A zkusím tam nějak doběhnout. Jako ta bejska tady předtím nebyla. Takže já nevím, jestli jsou jako online. Jestli nejsou pryč, no. A teď tamhle jsem viděl přes tu zeď, že tam je, co jakoby svítí. Něco tam svítí, jestli to nebou náhodou nějaký dveře. Kudy já začnu? Já začnu asi nějak tudy bych začal. Teď jeden žebřík. Tady bude potřeba, tady budou potřeba asi dva, no, nebo i když dáme tady dva normálně. Normálně dva, tady dám. A co tady bude na nás čekat tady nahoře? Takže tady to je zadělaný, tady jsou dveře. Tady bude asi loot room, jak to tak viděl. Tady nic není. Tady další a teď se nějak dostat, no, přes to. Já možná vezmu to kladivo a zkusím to rozbít, no, prostě nějak. Nebo nějak kód, kdybych uhodnul. Jaký tam můžeme být, 1, 2, 3, 4. To asi úplně jako neuhodnu, no. No nic, já vezmu to kladivo, zkusím to rozbít nějak. Protože jinak to asi nějak jako nevidím, no. Nějaký jiný způsob.
Nebo i když je tady kamenej rám, no, tak já nevím, jak přesně úplně si to mám dostat. Ale má tady, jo, je to trojúhelník, takže tady to povede dolů, tam budou asi jedny ještě dveře. A tam bude potom, nevím co tam bude, třeba v turnaji si tam budou, nebo něco prostě. A teďka nějak zpátky, no, se dostat, jo. Půjdu tudy, takhle. A doufám, že někdo prostě nepřiběhne, že to bude v pohodě všechno. Tak jsem tady a nevím, jestli mám rozbít ten rám. A nebo ty dveře, no, to nějak zkusím. Kolik to bude nějak brát. Doufám, že to uvidím paličkou. Takže ty dveře jsou za 250 a rám je za 500, no. Takže já zkusím chvíli do toho bouchat. Co to udělá? No tak chvíli jsem do toho bouchal. Bylo to jenom 5 HPček, no, z toho. Jestli tohle ubral 5 HPček a půlka je pryč z toho kladiva, tak to bude 10 HPček a jedno kladivo, takže to bude 50 kladiv, nebo? Si správně počítám. Teďka zkusím ten rám, no, prostě nějak. Uvidím, jestli to bude nějak, jestli to bude lepší. No a tomu rámu to ubralo jenom jedno HPčko. No nic, já poběžím domů a zkusím na to vzít třeba sekeru. Možná sekerou by to mohlo jít, ale úplně tomu jako že úplně nevěřím. No tak jsem tady zase se sekerou. A uvidím, kolik tomu se bere sekera, no teď. Takže já to tady chvíli takhle budu zkoušet. Podívám se na to a má to 243 teď, no. Takže já úplně jako nevím, no, jestli to je dobrý tohle. Nebo dřevěný strop, jestli nemá, se podívám. Nemá. To není dobrý, no, tohle. Takže má to 241. Já poběžím domů a zkusím prostě nějak opravit to kladivo tamto. A prostě uvidím, kolik to bude stát ta oprava. Doufám, že to nebude moc, protože já teďka nemám úplně to hodně, toho materiálu. A on tam bude mít asi ještě jedny dveře, no? Tak vypadá. Takže já teďka zkusím vzít trumpáč a půjdu asi přes tu zeď kamenou. Myslím si, že to bude jakoby větší šance, jo, se tam dostat. Protože s tu železnou jakoby na to potřebuji víc věcí, které já úplně jako v tuhle chvíli nemám. A hlavně ono to má sice 250 života a ten kámen 500, ale v mý situaci asi bude lepší jít fakt přes ten kámen, no. Takže nová taktika je taková, že prostě si vezmu tady krumpáč do ruky a půjdu odsaď, no. Já nevím, on to má otočený tak tou stranou, kterou jakoby to, která je ta, která jde líp rozbít, myslím. Takže já to takhle chvíli budu zkoušet, ale nevzal jsem si paličku, takže úplně nevím, jak to bude.
už jenom 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. A prosím, ať tam prostě už nejsou žádné dveře, ať tady jsou furnace a hromada lootu. By bylo dobrý, teď tady bude past. Ne, není. To špatný, je to špatný, no. To je zamklý tady. Jo, to je škoda tohle, ale. Ale? Je tady kámen. Takže. Tady je železo. A. To je kámen, takže to znamená, že já půjdu tudy. No, půjdu tudy, no. Takže jo, takže zase milion voštěpů vyrobit. Takže prostě bohužel tehle raid je jakoby neúspěšný, protože to fakt vůbec nejde rozbít, už nějakou dobu tady do toho mlátím prostě a bral jsem tomu jenom 43. Musím do toho dát třeba 6 hitů, jo, nebo prostě hodně, abych tomu ubral jedno HPčko. No nic, už jsem tady strávil docela dost času tím. Takže jo, tady to bude všechno k tady tomu videu, prostě ta basica nejde raidnout, nejde to prostě teď. Nevím, proč to vůbec nejde, je to divný. Mělo by to být, ale nějak to nejde, no prostě. Takže jo, tady to bude všechno k tady tomu videu, jestli se vám tady to video líbilo, tak mi můžete dát like a odběr a my se uvidíme u dalšího videa a zatím čau.